Ještě předtím, než začneme, jestli se ti má tvorba líbí a ještě jsi to neudělal, tak určitě nezapomeň odebírat a zaškrtnout zvoneček, aby ti neuniklo žádné nové video. Čau lidi, vítám vás u nového videa. No a dneska si řekneme něco o této budově, ve které se právě nacházím. Tady tu budovu určitě znáte z mých videí, pořád o ní mluvím, pořád říkám, jak je to úžasný a skvělý. To pořád platí. A proto jsem se taky zároveň rozhodl, že dneska udělám tady to video, ve kterém vám to trošku přiblížím, všechno vám to popíšu, co tady můžete dělat, co se mi na tom líbí, co mě na tom třeba štve, ale až už to nezdržu, pojďme na to. Stejně jako obě předešlá videa ohledně nemovitostí, začneme tím, že se podíváme na internet a já vám ukážu, kde si vůbec můžete toto CO pořídit. Takže zajdete na internet, kliknete na stránku Dynasty 8 Exclusive. No a už tady vidíme mapu. Jak vidíme, tak celkově se v této hře nacházejí pouze 4 CO ofisky. Tady to je ta nejlevnější, která stojí 1 milion dolarů. No a pak se můžete posunout trošku dál. Mně osobně nejlepší lokace je rozhodně tady ta uprostřed, kterou teďka mám. Je to jednoduchý, protože je prostě uprostřed města a všechno máte strašně blízko. Pokud pak děláte krejtky nebo děláte auta, tak to máte vždycky blízko, ale tady k tomu se ještě dostaneme, takže tady to teďka nebudu úplně rozvádět. Takže pokud se začáte žít, tak bych vám osobně doporučil tady tu. I já osobně jsem na ní začínal, takže není vůbec špatná. Spousty těch misí, které děláte, ať už jsou to auta nebo krejtky, tak se vlastně dělají tady v downtownu, takže je to úplně jedno. Když si seženete nějaký dobrý warehouse zároveň i v tom downtownu, tak to není vůbec špatná lokace. Takže abych to nějak shrnul, lokaci, kterou budete mít, je úplně jedno. Za mě osobně vám jednoznačně můžu doporučit tady tu, pokud už máte hodně, pokud už máte jakoby hodně peněz, tak je to úplně skvělý, máte všechno blízko a prostě tak. Potom, co vlastně si na to kliknete, tak řekněme, že si rozklikneme tady tu nejlevnější a budete si ji chtít koupit za 1 milion dolarů. Tady vidíme, že si můžeme vlastně navrhnout, jak chceme, aby vypadala naše CO office. Je to úplně jedno, nic, opět, jako vždycky, jako v předešlých dvou videích, žádná tady z těchto věcí vlastně vám nezvyšuje vaše výdělky tady z této budovy. Takže pokud začínáte a chcete vydělat, máte, řekněme, váš první milion a investujete ho právě tady do toho CO, tak jednoznačně všechno zaškrtněte na úplně basic a kupte si to prostě tady za ten milion dolarů. Hnedka běžte šetřit na warehouse a kupte si nějaký warehouse na auta nebo na kreditky, ale jak už jsem říkal, o tom se budeme bavit později ještě. Takže já to tam tak jako rychle proběhnu. Je tady to vlastně celkově na vás, co se vám líbí. Já osobně mám tady ten, pokud se nepletu, je to i ten nejdražší, myslím, jo. Je to úplně jedno. Tady si můžete vybrat vašeho pracovníka, což je poměrně zajímavý, tady to je vlastně CO má jenom, vlastně jediný CO má tady tu možnost, že si můžete vybrat vašeho pracovníka, jestli to bude muž nebo žena, což mi přijde celkem jako zajímavý a fajn, ale opět nic to ve hře nemění. Tady si můžete změnit font vašeho písma a vlastně název vaší organizace, to je taky docela fajn takový přídavek. Opět Gunwalker, mluvil jsem o něm v předešlých dvou videích, je to úplně k ničemu, prostě si tam zamykáte zbraně. V tom kolečku, který pak máte, tak budete mít jenom ty zbraně, které si tady právě v tom Gunwalkeru povolíte. Takže nic převratného, není to zase tak dobrý. Save. Na první pohled to vypadá fajn a spousta lidí by si mohlo říct, že to je úplně skvělá věc, že tam můžete mít nějaký save a tak, ale opak je pravdou. Tady ten safe je úplně k ničemu, je to úplně to samé jako Gunwalker, akorát prostě je to jenom vizuální doplněk, ve kterém vlastně budete mít ty peníze, pak to všechno uvidíte, já vám to tam nechám otevřený. Možná už jste to viděli v té úvodní scéně, když se podíváte dozadu, tak tam je otevřený ten Gunwalker a safe, takže pokud pak už máte hodně peněz třeba, tak z toho safe vám pak vlastně vypadávají ty peníze. Vypadá to strašně cool, jenže pokud nemáte peníze, tak vám to je úplně k ničemu, takže opět vizuální doplněk, který je úplně k ničemu. No a accommodation, podle mýho názoru jediná věc, která se vyplatí tady z toho kupovat. A to z jednoho prostého důvodu, pokud máte tady tu accommodation, tak já vám pak ještě ukážu vevnitř určitě.
ale pokud ji máte, tak vlastně se můžete zrodit, když zapnete hru, tak se vlastně můžete zrodit přímo v TC Office. To znamená, že vy zapnete hru a hnedka se dáte k počítači a můžete jít vydělávat peníze. Jo, takže kdybyste to měli třeba nastavený doma nebo někde random na mapě, tak se zrodíte někde na mapě, 10 minut pojedete do toho CA a pak až budete vydělávat peníze, takže tady ztrácíte čas. Tím pádem ano, accommodation je podle mýho názoru jediná věc tady z těch, která vám může tak trošku ještě jako pomoct, v uvozovkách pomoct s tím vyděláváním, ale jakoby pokud říkám, pokud začínáte, nechte tady to všechno úplně v basicu za ten 1 milion dolarů a kupte si rychle warehouse a začněte vydělávat. Tak ještě, když to klikám zpátky rychle, tak pokud si na to kliknete, a tak se vám rozjede tady ta kolonka, ve které si můžete vlastně vybrat vizuální stránku toho vašeho, té vaší CA Office. Ale máte tady i druhou kolonku, což jsou vlastně garáže, které můžete taky zároveň renovovat v tom vašem CEU. Můžete tady mít celkem tři jakoby podlaží. Na každé to podlaží se vejdou, nechci kecat, řekl bych, že 20 aut. Tady to můžeme vidět. Já mám jenom jedno teda, ale tady opět můžete si vybrat vizuální vzhled, můžete si vybrat světla, který tam chcete mít, a můžete si vybrat nápis toho patra vlastně. Takže opět nic převratného. Co mě ale úplně strašně zaujalo na tom CEU a co se mi úplně strašně líbí, je, že tady můžete vlastnit svůj osobní vlastně custom autoshop. Takže nemusíte jezdit už s autama do LS Customs, ale můžete v klidu zajet do vaší CEU Office, do té garáže, tam si pak najít to auto v té garáži a převíst si ho tady do toho custom autoshopu a tam si ho následně vytunit. Takže to je jedna z věcí, která mě strašně zaujala tady v tom CEU. A určitě se tam půjdeme podívat, všechno vám to ukážu, protože mě osobně to přijde strašně zajímavý. Tady si můžete vybrat vlastně jenom podlahu, ale jak můžete vidět, všechny jsou strašně cool. Je to mrtě pěkný, jako co si budem. Ale dost mýho nadšení tady na tady tou tunírnou aut. Posuneme se trošku dál, koukneme se dovnitř, já vám ukážu nějaké možnosti, které tam máte. Povídáme si o těch biznisech, o těch dvou aktivních biznisech, které jsou tady s tou budovou spojené. A tak pojďme na to. Takže skvěle, jsme tady, jsme vevnitř. Pokaždé, když vstoupíte do vašeho CA, tak se zrodíte tady v té malé místnosti. A opět, pokud budete chtít odejít, tak dojdete tady k tomu výtahu a vyberete si, kam budete chtít jít. Tak projdete těmito skleněnými dveřmi, no a jste tady. Projdeme si to tady, řekneme si o všem, co dělá, a takže jako první tady můžete vidět vašeho zaměstnance. Tam na začátku, jak jsem ukazoval, mohli jste si vybrat, jestli to bude chlap nebo ženská. Tak tady bude sedět a bude za vás vyřizovat nějaký hovory, bude tam kecat nějaký blbosti, občas je docela vtipný, co tam říká. Ale pojďme na to, když k ní přijdeme a zmáčkáme Ečko, tak si tady můžeme vybrat od Pegasusu. Si můžeme nechat zavolat jakékoliv auto, pokud ho vlastníme. Takže například já vlastním Bazard a tak Chopper, takže za 500 dolarů mi ho vlastně tady ta pracovnice zavolá a já se hnedka, jak bych na to kliknul, tak se spawnu na střeše a zrodím se přímo v tom Bazardu, který jsem si teďka zavolal, a můžu vlastně hnedka odletět. Tím pádem vám to strašně urychluje vlastně dostávání se z tady té budovy, třeba při mizích, když třeba spěcháte nebo já nevím, tak je to strašně fajn. Jo, je tady celkově 20 aut a musíte je vlastnit, abyste se je mohli zavolat. To jenom by asi chtělo říct. Pak tady máte personal vehicle, tady máte všechny vaše garáže, které vlastníte. A pokud bych na to kliknul, tak ta moje asistentka mi vlastně zavolá to auto, které si tady vlastně zvolím. Takže třeba teďka bych chtěl té 20, tak si ji zavolám, opět mě to spawne dole před budovou a před tou budovou bude stát už ta moje té 20, kterou jsem si zavolal, nebo opresor, je to úplně jedno. Jo, jakékoliv auto vlastníte, tak si můžete prostě od ní nechat zavolat. Je to jako mechanik, akorát je to o dost rychlejší. Tím pádem, pokud se dostáváte ven tady z toho CA při nějaké misi, tak hnedka co nejrychleji běžte tady k té pracovnici a ona vám zavolá auto. Je to o dost rychlejší, než vycházet ven vejtahem, vidět tu scénu a potom vlastně ještě volat mechanikovi, ten než se s váma vykecá, než vám ho přiveze. Trvá to strašně dlouho, takže pro urychlení vlastně si tím, nevím,
prodloužíte si tím život o jednu minutu, řekněme, takže asi tak. Pak tady máme snacky, to jakoby není nic převratného, prostě zmáčknete M-ko, inventory a máte snacks a tady si můžete, tady pomocí tady toho si můžete doplňovat vaše životy, když se třeba v boji. On to jakoby vlastně sní a doplní se tím život. Pak tady máte i body armor, ale to zase třeba necháme na jiný video. Tady v tom se vlastně nechci moc zabývat tady tím. A pak tady je buzzer, to je vlastně zvonek, že ostatní hráči na vás můžou zazvonit a vy můžete pomocí tady toho tlačítka vlastně otevřít a pustit je dovnitř. Tak půjdeme asi doleva, je to úplně jedno. Tady, pokud půjdeme tady do těch levých dveří, tak právě tady jsou ty zmiňované accommodationy, o kterých jsem mluvil. Pokud zapnete hru a nastavíte si tady v M-ku, že se chcete, jako to máme, jakoby spawnovat v Maze Bank Toweru, což je tady ta budova. Každá z těch 4 se jmenuje jinak mimochodem, takže hledejte a až najdete. A on vlastně bude stávat tady z té postele a budete hnedka tady uvnitř, takže tady se budete spawnovat. Tady potom je záchod, koupelna. Občas se tam i sprchuje, to je tady myslím, ano. Tady se občas i sprchuje sama ta postava. A pokud půjdeme dál, tak tady se dostáváme k té nejzásadnější a nejdůležitější části, proč si vlastně kupujete tady to CO. Jak už jsem na začátku zmiňoval a mluvil jsem o Gunlockeru a Safeu, tak právě tady v těch dvou, já nevím jak to nazvat, stěnách, vlastně bude ten Gunlocker a tady v té pravé budete mít ten Safe, pokud ho budete mít koupený. Přijdete k tomu, zmáčknete Ečko, normálně jednoduše on to otevře a můžete když flexit, nevím, vidíte, nic to nedělá, zase ho může akorát zavřít, to samý s tím Gunlockerem, jo. Ten počítač si necháme až na později, asi, to bude asi nejrozumější, nejdřív to tady ještě teda projdeme. Tady je potom bar, můžete se tady opít, z převratného opět, a tady se dostáváme k jedné věci, kterou bych strašně rád zmínil a strašně se mi líbí. Tady ta Maze Bank Tower vlastně, nebo celkově jakákoliv CO office, působí vlastně jako vaše banka. Tím pádem vy si tady skladujete peníze a hnedka tady na zemi je můžete vidět. Jo, vy je nemáte jenom v tom sejfu, vy je máte vlastně i na zemi. Takže to vypadá strašně cool. A potom, když máte třeba 10 milionů dolarů, tak ty peníze se válí až sem a úplně se tady sypou. A je to strašně cool. A když po těch penězích chodíte, tak by se měli, i když... no, rozhazovat, teď se to mohli vidět. Pak je tady máte na stole, máte tady ty kufříky s těma penězma, vypadá to, jak kdyby se tady debatoval s lidma o různých zakázkách. Fakt tady to prostředí na mě působí strašně zajímavě a strašně se mi to líbí, jak to Rockstar vymyslel. No, ale pojďme dál. Tady máte potom gauč, televizi, můžete se tady zapnout televizi, podívat se na ní a odejít třeba. Třeba se odejít najíst na oběd, můžete odejít a nechat si tady vlastně zaplout tu televizi. A ta hra vás vlastně nekikne, takže to je skvělý. Pak tady vidíte spousty vlastně nějakých gadgetů, nějakých zbraní, tady vidíte víno, tady nějaký ani kly, nebo co to je, nevím ani, televize. A tady to je další věc, která se mi na CEU strašně líbí. A jsou to vlastně tady ty věci, které jsou okolo. Všechny tady ty věci, které tady teďka vidíte poházené, vy tam v tom mít nebudete třeba ještě. Pokud si to koupíte, tak budete mít úplně čistý a budete tady mít tam ten gauč, televizi, tam ten počítač, ten bar. Ale tady, jak můžete vidět na zemi ty kly, tady ten kokain rozsypaný, tady nějaký ty zbraně, tak to tady mít nebudete. A to právě budete dostávat s tím, jak budete plnit mise v createkách, což jsou ty bedny, které můžete dovážet. Na ty se podíváme na konci. Tak pokud ukradnete třeba plácnu, tady vidím nějaký ty zbraně, tak se vám tady přidá jakoby nějaký easter egg, řekněme, malej. Do tady té vaší ofisky se vám přidá tady ta věc, jakože už se tu misi splnili. Což se mi na CEU strašně moc líbí. A je to strašně zajímavý to tady mít, je to úplně pecka, strašně se mi to líbí. Tady potom můžete vidět obří plán celého města. Já vám to přiblížím takhle. A tady můžete vidět, červeně jsou znázorněny všechny warehousy, které nevlastníte. A zeleně jsou znázorněny všechny warehousy, které už vlastníte, ať už je to na auta, nebo je to na createky. Je to úplně jedno. A nevím, přijde mi to strašně zajímavý, vypadá to tady jako taková ta konferenční místnost.
Mně se to osobně strašně líbí, působí to úplně skvěle. Tady to prostředí Rockstar úplně skvěle vystihlo. Potom tady máte, když nějaký pracoviště, tady máte metamfetamin v těch panáčcích, těch postavičkách, které můžete znát určitě z příběhu, kdo to dohrál, tak určitě ví, o čem mluvím. K počítaču můžete normálně sednout a můžete si na nich cokoliv udělat, ale opět doporučuji vám jít vždycky na mobil a otevřít si internet, tam je to vždycky milionkrát rychlejší. Tady potom můžete vypít nějaký juice, nevím, nějaká malá kuchyňka, vypadá to fajn, všechno takový útulný. No a tady už jsme opět na začátku, takže jsme tak jakoby prošli a já si myslím, tady do těch dveří nejde jít, ano, abyste se nesnažili ani. Já si myslím, že se můžeme přesunout tady k počítači a ukážeme si, co tady na tom počítači můžete všechno udělat. Ještě předtím, než se ale k tomu samotnému počítači sedneme, tak musíte zmáčknout M-ko asi tady dolů pod kolonku Services a tady budete mít na výběr, buď to budete mít SecuroServe, anebo Motorcycle Club. Vy se musíte přihlásit jako SecuroServe, jinak vám tady ten počítač nebude fungovat. To si myslím, že je hodně dobrý zmínit. A naopak, pokud potom budete chtít jít do vašeho MC Clubu a podívat se tam na ten počítač, tak půjdete o jednu dolejc a tam budete mít Motorcycle Club, tak se přihlásíte jako vlastně prezident toho Motorcycle Clubu. Jinak vás to nikdy na ten počítač nepustí. Takže abyste to věděli, musíte tady stisknout tlačítko SecuroServe a Register as a CEO a potom vás to tady napíše, že OK, jste CEO té vaší organizace, zadnete si normálně k počítači, zmáčknete Enter a už jsme tady. Tady se vám ta postavička se vám sama přihlásí, dáte login. No a tady máte na výběr tři různé okýnka. Každé si teďka jakoby trošku probereme, řekneme si něco o něm a ukážeme si, v čem je to dobrý a kdybyste to třeba i měli kupovat. Jako první kolonku tady můžete vidět Special Cargo. Potom co to rozklikneme, tak tady ta věc je vlastně dovážení beden do vašeho warehouse, který si tady skrz tady tu stránku můžete koupit. Potom co kliknete na tady to tlačítko vy, tak pravděpodobně tam nic mít nebudete. Budete tady mít 0/0, tady nebudete mít nic, že jo. Tady taky nic, všude nuly budou. A vy kliknete na tlačítko Warehouse Map. Tady si zašklidnete All. A tady vidíte všechny warehousey, které můžete najít ve hře GTA 5. Opět tady žádný nejsou, tam nic nehledejte. Jsou jenom tady v tom městě. No a tady ty warehousey se rozdělují na tři, jakoby podle tří velikostí. Máme tady small warehousey, to jsou ty malé, které jsou na 16 krejtek, pokud se nepletu. Pak jsou tady ty medium warehousey, které jsou, pokud se nepletu, na 42 krejtek, tady to můžete vidět. Potom, co si to rozkliknete, tak tam vždycky máte informace, to samý u tajtech, je to úplně jedno. A pak tady jsou large warehousey, které jsou na 111 krejtek. Třeba tady na ten a vidíte 111 krejtek. Osobně vám doporučím, pokud si chcete koupit nějaký ten malej, tak vám doporučím tady ten, to je zároveň i ten nejlevnější, který vůbec ve hře existuje. Takže tady ten vám doporučím. Pokud chcete nějaký medium, tak ten bych vám doporučil, jakoby celkově bych vám nejradši doporučil ten medium nekupovat, jo. Ale když už byste ho chtěli, tak vám dám radu, abyste si ho koupili co nejblíž k té vaší C-Office. Takže řekněme, že začínáte, máte tu C-Office tady, tak si koupíte tady ten pravděpodobně, jo. Možná je to i ten nejlevnější, zase nechci kecat, já ten proklikám, není. Tady ten je nejlevnější, ale tady ten špatná lokace, věřte mi. Připlaťte si tady $22,000 a kupte si tady ten. To přes celé město vidíte, takže $22,000 tady v tom případě udělá hodně. Ale jak vám říkám, nekupujte si ten medium, ten je úplně useless. Když už tak se rozhodněte, začínáte, kupte si malej, už jste trošku pokročilý, už vás třeba baví dělat ty krejtky, nevím, tak si kupte ten na 111. A nejlepší lokace toho na 111 krejtek je tady ta, protože většina těch misí se odehrává právě tady v těch prostorech, což je to vlastně ten downtown a tady to pohoří, tady ty hory. Samozřejmě vždycky bude nějaká mise tady a tady, jasně, ale říkám tak jako ze statistik, co tak jako hraju a koukám se i na lidi různě, co o tom mluvějí, tak nejčastěji jsou opravdu tady ty lokace. Tak potom, co si koupíte vlastně nějaký ten váš warehouse, tak tady na něj kliknete. Pardon, já se vrátím, dáte warehouse map. Tady na něj kliknete, budete ho mít teda zeleně, tady si můžete zaškrtnout teda políčko, které vlastníte.
ono vám to zobrazí všechny warehousy, které vlastně už vlastníte, a kliknete si na něj a kliknete tady, teďka vidíte vlastně tabulku a buď to si můžete koupit jednu kreditku, dvě kreditky nebo tři kreditky. Pak budete muset všechny tyto tři kreditky dovést do toho vašeho warehouse. Vy na to kliknete, dáte buy, tady to potvrdíte a spustí se vám vlastně mise, do které budete muset třeba někoho zabít a ukrást ty bedny nebo vzít se zpátky. A dovezete je vždycky do toho vašeho warehouse, který máte tady. Takže řekněme, že ta mise bude probíhat právě třeba tady v tom parku, nebo tady na tom hřbitově, pardon. A vy tady budete mít pak to auto a budete s ním muset dojet takhle přesně tady do toho warehouse, tam ho odložíte. Tady vám to pak ukazuje, kolik vlastně je hodnota toho vašeho warehouse. Mimochodem, pokud budete mít plný warehouse tady těch 111 kreditek, tak jeho hodnota činí 2 220 000 dolarů. $222 000, pardon. Takže se to opravdu vyplatí. Samozřejmě, jak už můžete vidět, tak za ty kreditky, abyste si je vůbec mohli dovíst, tak platíte peníze. Tím pádem tady ten biznis je investicí. A pokud ty kreditky nedovezete nebo vám je někdo zničí, tak vlastně můžete zároveň peníze i prodělat. Já si myslím, že tady to asi bude všechno. Tady k tému prvnímu bodu. Přesuneme se na ty auta. Ty jsou podle mýho názoru trošku zajímavější a zároveň podle mýho názoru i trošku lepší pro nováčky. Takže když se na to podíváme, pokud se na to kliknete, tak opět tady uvidíte warehouse map, si můžete zaškrtnout. Zobrazíte si všechny a tady vidíte všechny warehousy, které na auta existují tady v této hře. Osobně vám doporučím asi tady ten warehouse. Je to zároveň ten nejlevnější, takže není to vůbec špatný. Pokud se nemýlím, stojí to asi 1 000 000 dolarů, ale fakt nechci kecat. Jsou tady pak různé další warehousy, ty stojí 1 900 000, 600. Já myslím, že je to 1 500 000 dolarů, ale fakt nechci kecat. Já bohužel teďka, jak už mám koupený, tak mi to už nikde neukáže, kolik to stojí. Takže nevím, no. Takže vy si to vlastně koupíte a budete do toho moct vlastně dovážet vaše auta pomocí tady toho tlačítka, které máte tady. A nebo ho zároveň máte i tady. Dáte source vehicle, tady to opět potvrdíte a spustí vám to zase misi, ve které, tady ty mise už jsou trošku vlastně odlišný od těch předtím. A funguje to vlastně tak, že vy to auto, které pomocí tady toho tlačítka vlastně si necháte ukradnout, nebo vy půjdete ukradnout, takhle pardon, tak vám se spustí mise, vy pojedete to auto, ukradnete a musíte ho dovízt do toho vašeho warehouse. Já si tady zapnu mapu, řekněme, že třeba ta mise je opět tady v tom bodě, jako byla předtím, tak vy máte tady to auto a vy s ním budete muset dojet, že jo, takhle, já vím, že takhle to nejde, ale to je jedno, a budete s ním muset vlastně dojet celou tady tu dobu, ale vy na něm nesmíte způsobit žádný poškození, protože každý poškození, který na tom autě způsobíte, tak hnedka jak s ním vlezete do warehouse, tak tolik peněz, kolik stojí oprava toho auta, hnedka se vám strhne za vaší peněženky tady vpravo nahoře, kterou budete mít. Myslím z těch peněz, který máte u sebe už vydělaný. Tím pádem je nejlepší vlastně se snažit nenabourat s tím autem, nejet třeba ani rychle, a dám takovou radu, založte si solo session a dovážejte ty, sourcujte vlastně ty auta, když nemáte žádného protihráče vlastně na tady tý session, prostě když budete sami a dovážíte je úplně v klidu, snažte se prostě na tom co nejvíc vydělat a pak to bude hodně znát vlastně, no. Takže tady k tomu jsem asi řekl všechno, ještě potom, až budete mít to auto v tom warehouse, tak ho z toho warehouse ještě zároveň musíte i prodat a to je další mise, se vám spustí, ale to už musíte spustit z toho warehouse. Tím pádem vy z té vaší The Office se přesunete do toho vašeho warehouse, tam si stoupnete k počítači a opět zapnete misi, že chcete prodat, nevím, tady to a tady to auto. A opět ta mise se vám spustí a každá ta mise začíná tak, že musíte to vaše auto vytunit. Vy si na začátku můžete vybrat, komu ho chcete prodat. Taky opět se tady ty auta rozdělují na top, standard a midrange. O tom jsem tady už video, myslím, dělal. Pokud jo, a vzpomenu si na to a pokud to půjde, tož nevím, tak vám tady vpravo nahoře někde vyskočí, ale moc si nevěřím, to je jedno. Prostě ho vytuníte a prodáte ho tomu vašemu kupci. Nejčastěji se jezdí někde tady do těch downtown lokací, ale není to fakt jako vždycky, jako je to o náhodě, jo. Zase jako nebudu říkat, že
to je nějak daný. Přesuneme se tedy tady k tomu, to řeknu jenom tak jako stručně rychle, protože už to je docela dlouhý to video. Tady pokud vlastně hrajete GTA už nějakou tu chvíli a máte prostudovaný třeba Warstock, kdo neví co to je Warstock, tak je to stránka na internetu, tady ve hře, na tom internetu ve hře. A můžete si tam kupovat vlastně obrněná auta, tank si tam můžete koupit, stíhačku, všechny tady ty vojenské věci. A občas u nějakých těch vyvolených aut je vlastně dvojí cena. Jedna je třeba o milion menší než ta druhá. A právě tady ty levnější ceny získáte pomocí toho, že budete dělat tady ty mise v tom CEU. Takže já kdybych třeba teďka plácnu, udělal tady tu misi na tady to raketový auto, tak si ho potom na Warstocku budu moct koupit za tu levnější cenu, než vlastně ostatní hráči, kteří tady to nemají udělaný. Jo, takže pokud tu misi nemáte udělanou, tak si ji kupujete si to auto, nebo jakýkoliv tady, nevím, nákladák, koupíte za dráž, než když tu misi máte vlastně hotovou. Takže není to vůbec špatný, osobně podle mého názoru je to ztráta času. Samozřejmě ty mise bych dělal jenom v případě, že si to chci koupit to auto. Ale co tak vidím, tak jediný auto, který se tady z těch dá použít, tak je ten Ruiner, který, nevím, umí skákat, má padák, je to OK, takový auto, jakože neurazí, nenatchne. Pak velká sranda je s tou buginou, to jako, to asi vidí všichni, ale osobně vám nedoporučuju tady ty mise dělat, pokud si ty auto nechcete koupit, jo. Takže řeknu si OK, chci si koupit raketový auto, takže půjdu do CEU, udělám tu misi. Pak si to koupím třeba o milion nebo o 500 tisíc levnějc, což je strašně fajn. A myslím si, že není špatný tady ty misi dělat, když to teda jako chcete. Pokud ne, tak se na to vykašlete popravdě. Já už tady běžím dál a pokud půjdeme k tomu výtahu, tak se můžeme přesunout do naší garáže. Nicméně půjdeme do garáže. Jak už jsem na začátku zmiňoval, tak tu garáž vám nedoporučuji, vůbec ji nekupujte, pokud máte třeba apartmán, tak tam máte taky garáž na zhruba, nechci kesat, 14 vozidel, nevím, neberte mě za slovo. No a tady vidíte, ta garáž vypadá opravdu cool, mně se to strašně líbí, ten design. A tady můžete vidět všechny auta, která jste si sem zaparkovali. Má to samozřejmě 3 patra, můžeme se tam podívat, moc jich tam teda nemám, v tom třetím určitě ne, tady možná ještě něco bude, nevím co tady je. Nějaký auto tady jsou, já mám spíš zaparkovaný někde jinde a celkově já si auto moc nekupuju. Moc to stejně, věřte mi, auto si nekupujte, nevyužijete to. Vždycky když budete moc, tak si radši kupte bazard, pokud ještě nemáte, místo toho abyste si koupili nějaký auto, nebo opresor, jo, opresor je skvělej. Případně vigilant, pokud už obě tady ty věci máte. Takže tady prostě normální obyčejná garáž, pokud půjdete na to modrý tlačítko, no kolečko spíš, tak si můžete měnit vlastně pozice těch vašich aut, kam si je chcete přeparkovat. Já tam mám sladěný, tady mám zlatý auta, opatrovej, již mám černý auta, nevím, je to tak jako for fun sladěný. No ale teďka se přesuneme do té úplně nejlepší části a to je Custom Autoshop. Ještě bych rád zmínil to, že pokud si tady v tom Custom Autoshopu chcete vytunit to vaše auto, tak do něj jednoduše nastoupíte právě tady v té garáži, půjdete prostě do garáže, nasednete do toho auta a zmáčknete Ečko. To vás vlastně přesune tady do té tunírny, řekněme. Nevím, jako asi vám to ukazovat nebudu, normálně každý ví, jak se tuní auta v GTA 5, máte tam tu kolonku, můžete si to nastavit, vidíte to hnedka vizuálně, jak by to vypadalo potenciálně. Nevím, jestli jsem dají, já tady nemám to tady moc prozkoumaný, moc to nepoužívám, ale prostě vlastním to, abych vám to mohl ukázat. Takže tady to je prostě úděl youtuberů, že prostě si kupují tady ty všechny blbosti, aby vám to vlastně ukázali. I když popravdě tady to není úplně blbost. Ale nevím, podle mého názoru to vypadá strašně cool. Ta podlaha je úplně skvělá, jako co si budem. Ten design se mi strašně líbí, je to strašně fajn. Nemusíte vlastně jezdit různě po mapě a hledat ten Custom Autoshop. Tam ten týpek je takový nepříjemný, tady ta paní vám je taková sympatická, hodná na vás vždycky, že jo. No já si myslím, že tady v tom CEU jsem vám snad ukázal už všechno. Takže už asi pomalu budeme končit. Já jenom teďka asi udělám střih
chvíli si promyslím, jestli jsem vám fakt řekl všechno. Kdybych vám všechno neřekl, tak mi to někdo řekněte do komentářů, já to tam třeba někde napíšu. No, já si myslím, že jsem opravdu na nic nezapomněl. Takže já vám děkuju, že jste tady to video zhlídnuli. Budu rád, když mi necháte nějaký komentář, jak se vám to líbilo. Pokud vám něco není jasný, tak mi určitě napište do komentářů, nebo mi napište na Instagram. Určitě tady na vás několikrát vyskočil, takže víte, jak se tam jmenuju. A já doufám, že jsem vám pomohl, že jsem vám něco nového ukázal. Co bych rád vám tak jako řekl na začátek, tak bych vám rád řekl, že CEO je jedna z těch budov, který se vám vždycky vyplatí koupit. Jo, je to prostě nejlepší vlastně aktivní biznis, který ve hře existuje. A fakt pomocí tady toho si ze začátku vyděláte takový peníze, o který se vám ani nesnilo. Takže jednoznačně, kdybych měl dát komukoli radu, co si koupit v GTA 5 jako první, tak to bude právě tady ta budova společně s jedním z warehouseů. Ať už je to na auta nebo na kreditky, je to úplně jedno. Podle toho, jakými se vás baví. No a jak už jsem říkal, děkuji vám za zhlédnutí a doufám, že se uvidíme ještě u nějakého dalšího videa.